připravoval. To byla sra. Obě dvě jsou blbě. No, jedna je dobře. Tak ty, ale zlatých máš mít dvě? No a ty nejsou připraveny. Takže dávám všechny tři na přehody. A dvě zlatý vrak. Tam není ani zlatá. A ty bychom měli mít dvě. Jednu mám jenom ze zlatý. Máš aspoň 4 stříbrný? Ne, 3. Já si to ještě někde ani možný. Zítra přijde Klárka. Já myslím, že až příští pátek. Nechte toho, nahrávám, všechno bude slyšet. Nemá žádnou zlatou, jo? Takže nám chybí jako jedna. Takže celkem máš jako 4 krytky. Víc. Mám 4 krytky, z toho jsou 3 stříbený, jen. Všechny jsou na převodu. A není tam ještě někdo revný? Dívám se opravdu. Ano, na jako desátí taky není. Jestli jste tam dával nějaký průvodní dopis nebo něco. Vůbec jsem se tam k tomu nedal. Jo, byl tam mail posílání. Tak to nevím, to dělá zase kolečku. Jo, kolega říká, že jo, že to o tom ví, takže tak dohledáme to. Jo? To už je ale dávno i zaplacený. Je to i zaplacený, jo, dobře. Něco se zpět. Na ten účet. Dobře, nemáte začít taky nasyčené. To teda ten účel. No tak to je ten aktivista, co napsal jenom e-mail a nebyla tam žádná otázka, takže na to nedostal žádnou odpověď. Ty vole, pan mistr píše, jestli mám pojít na fakty, že si myslí, že to je jako fakt dost, no. Ty vole, 36, to jde. Je pětky, bílý, černý, zlatý. Dobrý. Zlat, sklon na HTC Vize 820 přišlo. Takže napíšeme také, přeji dobrý D5C10, no dobrý, jasná věc. Je pětky, 4 a 5 zlatých. 4 bílý, 4 černý, 5 bílých zlatých. Dobrý. Napíšu mu dobrý den, jasná věc, posplatnit moc. Má Alligator A850, ho vedná si kryt A500. Jo, to je to, co tam psal toho maila. Napíšu, když jim napíšu, tak je přejít. Je online, tak můžu. Potřebujeme A850, kolik je černý. Se podívám, počkej, jestli mám. Koukneme. Tak, slyšme se. Tak, kolega už se na to chystá a už to mělo být do těch dní. No, dáme to dostat. Prosím tě. Mohu tě o něco poprosit? No. Jsem ti chtěl říct, dej se od sebe, ale jsi moc hodná.
když stránka číslo 53 zlevo dole. Tak ti to moc nebolí. Když to tebe pak nebolí. Tyko, to je blbína. Odložbě s těma špičkama. Na skle. Na skle. Ty, kdo mě furt je, ať tě to moc nebolí. Odpovím, až Michal píše, že máme tak dále kliku.